nebojte se trošku, že kdybyste měli úspěch teďka, tak vypadá, že se naštvaný voliči k vám jakoby přihrnou a že vám tam zvolejí lidi, za který prostě nemůžete ručit? Bojím se, no. Bojte se. No, vidím to jako největší riziko našeho hnutí. A taky si myslím, že po vstupu do poslanecké sněmovny určitě dneska se k nám hlásí 6 tisíc zájemců o členství, tak budeme chtít to hnutí dobudovat a určitě nějakým způsobem to stabilizovat. A ty lidi se samozřejmě mění teďka. Když máme nějaké preference, tak se chovají nějak a taky je tam...